Čus lidi, vítám vás u dnešního videa, čus. A jak můžete vidět, mám 204 gemů. A mám tady Greje a Chestra, už mám tady skin, to jsem vám říkal. A Elvit video na tabletu s Grejem, akorát se to nějak posunulo a blblo to. Tak jsem to vymazal a přidám to nějak zítra, tak tam budu mluvit o tom Gásovi a tak. A bylo hlasování, koho si mám koupit. Tady toho Gáse, nebo tady tu Jessie a hodně. Nebo prostě ptal jsem se kámošů a tak a říkali mě World Champion Gás. Nikdo tam nenapsal Jessie, takže se ho dneska koupíme. A pokud se vám tyto videa líbí, dejte určitě like, odběr, zvoneček. Možná bych si koupil i to masko Daryla. Nebo tuhle baby, kdyby... To je exclusive pen. Co? To je fakt exclusive pen. Cože? Počkej, ukáž. No jo. To je hustý. No, takže dáme na toho Gase. Za 3, 2, 1. Yes, kamo. Hezký skin. Dobrý, možná teď nepůjdou na ty videa komentáře, jo. No, pen ještě. Kolik nám zbylo gemů? 55. Jsem čekal víc, ale já bych si chtěl šetřit na Greje. Ale počkej, kde je Gás? Jo, to je dobrý. Ne. Dám tady rovnou pen. Tak. Tohle je hustý. A tady si dám tenhle pen. Tady si dám tenhle dobrý. A hustý skin, ale co půjdeme? Brawl Ball? Nebo jo, dáme knockoutek. A dobrý. Co on mluví? Ne. Počkej, oni už umřeli všichni. Tak tohle nemám. Co? Tak co dělají ty týmejti? No, nebudu radši nic říkat. Jsem za toho Gase ani dlouho nehrál, takže... Byrone! No, ten tady nehraje. To už může umřít, no. No tak pojďte se kouknout na prohru. Jak to rozmlátil. Kdybyste se ptali, proč jsem si nekoupil tuhle pen, protože nechci. Ale že bych si možná koupil to masko Daryla. No, jako mám, ale. No, chtěl bych ještě to... Ten skin na Greje, což asi vyjde zítra. Klikně. Možná to bude vycházet pozdě, tak když tak promiň, jo. Možná to taky vydám až druhý den. Ale těšte se ještě na odhalení. A teď to už musíme dát. V minulém díle jsme už zkoušeli. Jak má ten mobil?
Já jsem zapomněl dát kolodestro. Já jsem blbec, fakt. Ne. Ne, co děláš, Mortisy? Ne, já chci vyhrát. Ne. Co? Mě dal takovejhle damage. Kamu? Jako ten gáz není zas tak silnej, co si bude, no. Já budu mít balonek, kamaráde. Co? No tak to nedaj, mý teammate. Co? Já to nenechám. Já to prostě nenechám. Dám... No pro obal radši nepůjdu, půjdu solo. I když mám blbou mapu. No a doufám, že to nějak půjde, no ale... Je to těžký. Na! Tak to mám štěstí. Jsem zvědavý, jak bude animovaný ten pin. Na týmu, jo. Já s nima budu týmovat taky, ale pak je zra. Aha, tak na týmu. Ne. Ne. Tuhle hru vymažeme, jo? Vůbec mě nezabila kolet. Ne, vůbec. Ale. Ne. Už po mně šel Barney Schmidt. Tady trochu zapojím. No. Kamu to ten podělal? Co? Dělej. Dobrý. Aj. Ne. Má ulti, může tady zabít. Ne. Aj. Je to těžce, no ale... Pane bože. No... Se těším na novej mobil, protože ten les... Tam se to načítá všechno. A když tak, kdybyste se ptali, tak jsem si ještě kupoval 30 gemů. Pak bude na Vánoce special video, tak si mi dejte odběr a zvoneček, ať vám nic neunikne. Ne. Kamu? Co? Já si to furt pletu, já vždycky myslím, že je na blízko, ani na dálku. Nejsem na něj tolik zvyklý, no. Tak, no, dobrý. Kar mě tady nechal. Po něm mám free. No, mě každý tady. Budeme týmovat. Chci nabít ducha. Ne. Týmování nebude, kamaráde. Tam ti tady hezký pin. Tu už budu točit 10 minut, jo.
No tak to, jako zase dlouhý to mi nechci. Kamo, to jde nějaký chci plus. Jaký si dáme spray? Jsem nedal ani ještě spray. Radši. I když? Ten spike. Musky enter mě nech. Škoda. Škoda, mohl jsem to uhrát líp, no. Škoda. No, a pokud se vám toto video líbilo, tak dejte tady určitě like, odběr, zvoneček a dávejte kodestro. Zatím loučí se s váma tady. A plus 2000 odběratelů, tak zatím čus.